Tady nějaká hudba? Hurá! To je rodinka, jak z reklamy na pojistky. Tohle jsem si chtěl strašně zahrát, tak si to pojďme zahrát. Tady nikdo není, že ne, asi. Počkat, ještě tu hudbu trošku zkusíme. Senzitivita, tu mám dobrou. Tak, nová hra. Postavíme jezere. Znáte tuto hru, prosím? Někdo? Já vím, že ji točil ten Strejda Derry. Strejda Derry ji točil. A to bylo velice zajímavé. Tak, ono to tady nemá žádný zvuk, že jo? Jak, počkej, jak to, že to nemá zvuk? Čekat. Sound... Ta muzika šla docela na vrch, že jo, ta šla. Tak co, hele, a ono to vypadá líp, než to vypadalo předtím, ukáž. A jo, docela to vylepšili. Co, necukávám to nějak? Tak pojď, hele, helejte, vy jste prostě člověk, který, to ten barák dostaneme my, jo. On nám to řekne tady hned, Erik, ale, nebo jak se jmenuje. A máte tady obrovskou mapu, jo, vidíte to, jo, obrovskou mapu, tady jsou prostě lidičky, vy sbíráte sociální points, social points a... A vy nemáte nic, a musíte všechno získat a pojďme na to. Hello, I'm your neighbor. My name's Oliver. I've been looking after this farm since your grandfather passed away. Nice to meet you, Oliver. I appreciate your help. So this is my heritage? Yes, this nice farm and piece of land are all yours now. Welcome to our little county. Thanks. I don't know much about farming, but I'm a quick learner. I'm sure you'll fit in just fine. We're all good folk living here, and we help each other out. Please. No, prostě on vám tady řekne, že můžete všem pomoct a teď vám ukáže naší farmu, tak pojď. Tak ukaž mi. Jinak musím říct, já jsem to kupoval někdy před 3/4 rokem asi a to vypadalo úplně příšerně. Tyhle ty postavy vypadaly, když mají 50 piv každá v sobě, takže to zlepšili. A i ta optimalizace je lepší. Necukávám to. Že bych zkusil ještě zvednout ty... A to asi nemá cenu do streamu zvedat grafiku. Jasně, je to ve špatném stavu. A vaším úkolem... Počkej, ještě snížím ten... Je to opravit. Vy tady totiž můžete ji opravovat. Protože já tady mám... Jo, ještě nemám žádné nářadí. Or even store some food. Jo, může tam nějaké jídlo si uskladit, musím jíst a spát. You will have to bring this farm to a good shape yourself. Soon you'll see how to do it. Ty byste chtěli sérii z tohohle? Follow me. Já nejsem zemědělec, já se v tom nevyznám, nerozpoznám jabko od hrušky. A nejspíš tam přibude potom i vaše žena. Možná, že si můžete vybrat některou ze sousedek a optat se, jestli by nechtěla sama mluvit. Co to bylo? Tady máte garáž. Your grandpa didn't finish the upper floor. But if you can afford building materials, then you can fix the construction yourself. Jo, jasně, pohyby jsou horší jak Lara, no. Nabrknout, jo, sousedku, no. Jak jsem to nějak myslel, no. Tady ty díry, to všechno můžete opravit potom, jo. Kdyby to cukalo, tak mi řekněte. Já vám potom řeknu, že to nemá cenu hrát tím pádem. Tak tady máme stodolu, ale je teďka prázdná, protože nemůžeme, musíme si pořídit zvířata, že jo. Musíme to opravit, ale pochopitelně jako první, jo. Ale prostě paráda, tady možná asi bude i pes, nebo kdo to je tady. Cože? On tady byl asi můj dědeček a babička, tady bydleli předtím. Já se vracím na... Je to jako Stardew Valley. Dědeček napsal dopis, abyste z toho úplně vyřízeli. Já se v tom nevyznám a nevím, co je tohleto. Já jsem si ve stodole hrál a skákal se na balíky, ale...
I see you've come prepared and have your own tools. Good. Try to fix these doors since it's stuck. To vás to nějak rozdovádělo. Jo, máme teda použít opravářský, ano. Ale tady opravit ty dveře asi, takže počkej, já si to tady... Mám to tady, jo, hele, už to mám, jo, hele, a už jeden bomby, hele. Tohle je rozbitý, to vidím, jo, všechno tohle to pravým tlačítkem. Tohle je takzvaný engineer shit, jo. Takže tady vidíte, co kde máte, co je rozbitého, a jedem, hele. Přijdu. A je to, paráda, dveře. Co? Mám to otevřít? Tak. Come on. To se zavřem, ne? Nebo? Dobře, tak jo. Ach jo. To je moje pole určitě tohle. Že jo? Řekni Oliver, že to je moje pole. Ajej, to je nějaká pšenice. Teď jsem ti vůbec nerozuměl, co chceš. Toto je scaffold. Scaffold. Tu. Jo, takhle. Lešení můžete použít. Jo, ale mrsk a je tam lešení. Tady nevím, jak se přepíná tohle, abych nemusel. Možná kolečkem myši? Jo, asi jo. Jo, tady zase nepropadnout, prosím vás, třeba takhle. How's it looking up there? Come back down when you're done. We need to go. Tak jdem, no. Follow me. Jo. Tak rozběh najednou. Eliša. Hele, ta textura pěkná. Slunečnice se teda se otáčí za vámi. Store harvested grains in the silo, so you can use these later or sell. Jo, tady můžeme teda dávat do sila nějaké zrní, ale musí ho taky opravit. A nejlepší na tomhle, na tyhle ty, to se mi strašně líbilo, když jsem to viděl u staráka, je, že vy nemáte nic, vy musíte jít k sousedům. Takhle, časem to může být oprus, ale musíte jít k sousedům a opravit jim něco. A oni furt něco chtějí, že jsou otravní sousedi, znáte sousedy. Tady mám dokonce skleník, který taky je, podívejte, v dezolátním stavu. Když spíte, tak se posouvá čas, takže můžete od úrody k úrodě si to posunout. Jo, mám použít nějaké tady ty plechy, abych opravil ten greenhouse. Replacing the parts with new materials. Cože? Co to? No, tak jak to mám použít, nebo co mám dělat? Pick, jo? Ukaž. Kup! Jo, máme teda první quest, kompletně oprav tvojí farmu. Jo, což také jako úplně nemusíme plnit, ale... Ježíš, tohle to fakt chcete, abych hrál. Ok, já to klidně budu hrát, ale... No to pak místě může být jako docela nuda. Počkejte, že jsem se tam rozepsal, já to musím přečíst. Nová série a sakra, sousedku jsem čet. Vypěstujeme parkovník, to by se mi líbilo. Koukám, že farma je holandského typu, takzvaný Emmental Farm, výborně. Budeme mít koníka, ovečky, kravičky, kůzátka, naší to do něj. Kašle to. You're pretty good at this. I'm sure you'll do well on this farm. Traktor, ten dostaneme. Myslím, že jako první, ale hnusnej, strašně hnusnej traktor. Klasiku, z 30. let 20. století. Why don't you come to my place and do some fixes to my barn? It's mostly roof that needs work, but some walls need attention too. I don't have much money, but I'll give you my old tractor as a reward. I'm sure you can use it. Teď nevím, co, já jsem tě neposlouchal, zní to fakt dobře. Počkejte, já teď nevím, co říkal. Co říkal? Nevíte nikdo, co říkal? Tak to dělá takhle. Pojďte ke mně. To je nějaký ten guru, ne?
Počkej, Juriku, nejdřív počkej, jak to bude vypadat, jo, já sám nevím. Ale zdá se mi, že to vylepšili po tom roce. A má to docela dobrá hodnocení, já vám pošlu ještě tak odkaz, jestli mi nespadne hra, doufám, že ne. Protože začal, tak se mi to zmenšilo do malý obrazovky, dobře. Jako už tam vidím takový, jako, že ta hra úplně nefunguje ideálně, protože mi to spadlo dvakrát. Ale hele, on to má, teď udělali Power and Flower update, jo, takže oni se o to starají asi. Opravdu to má výborná hodnocení, ale to jsem už zažil spoustu takových her. Třeba Frostpunk. No a teď to mám teda v malým okně, no to je super. Sounds good. I'll take care of this. Co se děje toto? Na straně nejde vidí 20, jo, to je mazec. No, musím na to kliknout takhle, dobrý. Jsem doma. Takže v klidu zatím, jo. Potřebuju obdržet kolik? 1000 social points, takže si najdem nějakou pěknou sousedku. Tak, hra uložena, výborně. Zatím nevím, co s tím tady, takže já to tady nebudu moc dráždit. Tohle si asi musím, myslím, kupovat, tyhle ty desky. Co máme tady? Hele, počkej. Něco červeného, teď si přijdu jak nějaký ten, jak se to jmenuje, jak vybírají ty sklady. Nic, to je nějaká police, open active. Co je tohle? To asi kupuju nějaký... ten fuel, nebo jak se to jmenuje? Palivo. Jo, tady zavřu, já jsem to všechno otevřel, mě to vyberou zloději. Hele, tady něco mám. Co je tohle? To je nějaká obsívačka. Já se v tom nevyznám. Ach jo, já vás zabiju jednou stejně. Takovýhle věci si do něj myšlel. To jsem se asi vymyslel vlastně, já kdybych to neukazoval, že to mám. Tady je to, co, tady je co teda? Tady jsou prasata nebo... Vy tady vlastně zpracováváte tu močůvku. Je to opravdu, si myslím, že by to mohlo být poměrně komplexní. Slepičky taky máte pochopitelně, jak chtěla Jurinka. Můžu přepnout pohled třeba? Já se tady nechci, radši ne. Co to tady mám za to? To je asi opravit tu farmu, počkej, jde mám nějaký. Mám se najíst, tady máte jídlo a spánek. Farm statistik. Tohle tady mám opravené. Jo, roste mi tady teda obilí a kanola. Co je kanola? Co to je kanola? To je něco anglicky nebo se to prostě jmenuje kanola? Mám uskladněno 704 obilí, 740 kg. Mám hnojivo 220, to budou ty výkaly. Grain silo, a to asi není opravené, ne? To grain silo. Jo, není opravené. A tady mám nějaké jídlo pro krávy. 1000 kilogramů. Gramů, jasně. Hen, co to je hen? Ach, ta moje angličtina. No, nic. Kanula je řepka, děkuju. Destilační kolona, ty. Jo, to by se vám líbilo, hoši, co? No a vydáme se nějakou tou sousedkou tady. Počkej, já se podívám teda, jaký mám vigvam. Abych jí to sem nepřivedl a ona nečuměla, jak jsem teda hloupoučkej. Ježiš, no tak to vypadá. Teda dědo. Ty jsi mě teda dal. Ježiš. To si děláš. No, to je sklep, já myslím, že to je propadlá podla. Hele, tady, že bychom mohli zavařovat takovéhle ploché textury bychom tady mohli dělat. Sousedka v ohrožení, trachta vří, jo, já jsem úplně nevinej. Dneska jsem potkal pěknou sousedku, tak se na mě krásně usmála. Až mi z toho bylo horko úplně. No. Já se bojím někoho oslovit. Kdyby byla tady na streamu, to by mi šlo hned, ale... Co je tady to?
Tady no, tady to vypadá teda. Ježíš, tady je. Fuj, no teda. Jakože by se měli i miminka, jo. Co to je za hru tohle? Nehru, nehru. Trachta ve svém panství. Tak hleďte, ale já mám takový pocit, že jsem měl původně dostat taky auto nějaké, nebo mám tady někde vozidlo. Čekej, tady ještě něco, tady ještě něco. Aha. Luxury, hele, Luxury TV. Oh, jo. Manželka je v pořádku, omítku máš opravit. Jo, jo, já jsem taky nedělal tu sociální stránku, mě to jako nepřišlo. Takhle, pokud mě ta hra k tomu nekope, tak já to prostě nedělám, no, protože má introvertní povaha, prostě nedovoluje vůbec nikým hovořit. A tady je kuchyňka, pojďte se. O, tak tohle zrovna to možná bylo u mojí babičky. Já takhle můžu, aha. Čekej, tak můžem takhle, třeba, co? A co teď? Mám na to kliknout? Nebo co mám dělat? To je automatizované. Takový bordel. Mě něco připomíná, nemám to takhle doma náhodou. Tak pojďme něco hrát, když už jste teda chtěli, abych tam to ukázal, tak já vám to vlastně ukazuju, že? No je to pěkný wigwam, to musím říct, že to je pěkné. A mě to normálně začalo bavit, ale to je na tom nejhorší. No, předtím ta grafika byla fakt hnusná. I teď teda vidíme, že ty textury tady doskakují. Ale předtím to nešlo vůbec skoro hrát, to bylo hrozný. A teďka, když to i dokonce jsem schopen streamovat a vy snad neříkáte nic, že by to bylo... Já myslím, že i tapety tam můžete měnit, že si je můžete prostě koupit. Tady opravdu je spousta obchodů. Já nevím, jestli ta mapa je takhle celá asi, jo, ale ona je docela velká. Třeba tady nějaké město, nějaká pole, sousedky a sousedi, počkej, tak já... Tady home sweet home, jo, jestli to je ten úkol. Old machine, tohle, jo, tady mám auto, hele, tady mám auto. Dokonce můžu ty pole prodat. A tady si dokonce, hele, potřebujete 50 000 social points, abyste si najmuli pracovníka, takže i toto zde jde. John. Ale tak já se tady pokecám se sousedem. Tady něco je. Transport. Jdi do kostela, to víš, že jo, to je. Od rána do večera. Tady je nějaký... A vy právě tím, že plníte ty úkoly, tak získáváte ty základní, já nevím, traktory a tak dále. Takže hele, počkat, já se jdu k tomu autu. To je kde? To, tamhle, tak. Farmu nechám farmou. Ve všech hrncích je lečo. Tak, kde je moje vozítko? Neprošel jsem kolem něj náhodou. Tady se mi nezdá, že by někde stálo. A tady. Tak proč ta hvězdička je tam v tom rybníku, nebo co to je? Dá se tam, může se utopit? Dale, páč je tady. Páča. No takhle, mám tu grafiku, počkej, na 50%, co kdybych to na to... Když dám bez kvality, jo, co to udělá schválně sami? Aha, no jo, to známe, tohle to zatemňování. Tak to si strčte někam. Tyhle ty zamlžovačky, to, na to vám neskočím. Jo, když je to jako v Hunterovi, že kam se dívám, tam je to jasně vidět a okolo je to zamlžené, to já beru. No to je ano, to je taková kombinace farmaření, Sims a House Flipper, jasně. No takhle, já bych to... Před pár lety vyšla podobná hra, taky Farming Simulator. A už tam byl tady ten koncept těch oprav. Ale ta hra úplně zapadla, dostala hrozná hodnocení, ona asi prostě si špatně vyšlápla a úplně zapadla. Já ji nikde mám, ale nevím, jak se jmenovala už. A
Pak vyšel House Flip, a tohle to vyšlo ještě před House Flipem, myslím. A tohle, oni to použili, a oni se dokonce možná s nimi i soudili. Já vím, že autoři tady té hry se soudili s někým. Možná právě s těmi lidmi z toho Farming Simulatoru, který nevím, jak se jmenoval. Nebyl to klasický Farming Simulator, který znáte, ten německý, je to německá hra. Ale nějaký trošičku jiný, já si teď přesně nesmím, já to klidně najdu někdy, ale teď ne. Teď, když to schodím, tak zase mi to zminimalizuje a to budu tady 4 hodiny opravovat. Tady byl ten úkol, nebo kde byl ten úkol? Tam je ten náš, to je ten hlavní. Počkej, jedu dobře. To víš, že já. Tady toho chci. Jo. To si pěkně vyrazil teda. Dobrý den, já se tady zaparkuju. Au. Mám si promluvit tady s tím neznámým člověkem. Jak si pochopitelně můžete dát takhle tu krásně kameru? To si asi necháme, ne? Takhle. Tady je ten hranatý Ola. Mám krásně nalakované nechty. Nohy nejsou vidět, a to mě je úplně ukradený. Hello, I'm John. I'm the tradesman here. Best prices, you know? Oh, I see. What's your trade? A bit of everything. Nails, soap, some food, you know. I mídlo, že byste museli I mít. I would also buy food from you if you can spare. Nothing big, but I could use some fish, apples, mushrooms perhaps, you know. Well, that's really good to know. I'll see you around. All right. Not going anywhere, you know. Co slušnej, co? Vypadal na frajírka. Obdrželi jsme 200 těch bodíků, takže už máme 12 a máme 520 euro. Dokonce Eurotruck. Jaký Eurotruck, kde? Ježíš, fialový auto, vypadni. Good to see you. Can I help you? Obchodovat, kde můžu koupit? Nemůžu koupit nějaké stroje. You can buy new ones in the vehicle store, but these are very expensive. Velice drahé. You can also talk to people, you know. Huh? Lots of them have some old equipment. Huh? I'm sure they will share for some work or food. Takže můžeme oslovit lidi, oni nám dají nějaké staré, staré použité věci. Kde můžu koupit semínka a ten hnojivo. Where can I buy seeds or fertilizers? Check out the agro shop to the south. They should have all you need, you know. To jsem nějak neposlouchal. Where can I buy seeds or fertilizers? Check out the agro shop to the south. Jo, agro shop. They should have all you need, you na, know. Co to je south? Na jihu. A nějaké materiály, nastavení. Just follow the road to the north. Be sure to have a truck before you go, you know? Takhle, když jsem to hrál předtím, 3/4 rokem, tak tady sousedky byly tak krásné, že bych i tím traktorem přejel po tom, co bych ho získal, jo, ale... Jo, do Prahy, do Podolí. No. Já jsem to zase neposlouchal. Where can I buy building materials? Just follow the road to the north. Na Be severu. Sure to have a truck before you go, you know? Já takhle, musím mít ale pochopitelně nějaké nákladní auto, abych to, nebo nějaké auto, abych to odvez domů. Where can I sell goods? Sebrala zboží, klasické zboží, You can sell grains or big numbers of veggies in the big market. If you look around, perhaps you discover some other places too, you know? Mm-hmm. I can buy some food from you too. I'm trading with people myself. Just not 5 tons of wheat at a time, you know. Jasně, pro pohodu. That's to je všechno. All. Thanks. A počkej, já teda... Jo, počkej, tam byla to byla... A co máš s tím jazykem? Ukáž. Máš to tady pěkný, ale, Johne. Máš to tady. Tady sudy, to je prostě klasika. Tak co máš tady? No nic, dobře. Nekradu, jen se dívám. Good to see you. Can I help you? Care to trade? Sure. What do you need? Nekecej. Prut? Co to je? Jo, to je klasicky na trávu, rozseká to na kusy. Pilu. Helmu, zlatý prsten, stříbrný prsten. A i kopem párek radši, já myslím, že to řekne všechno. Místo prstenu párek a ona ví, co chci. Parfém. Dron? Wow. Tady se to asi hodně změnilo.
A tady jsou nějaká semínka, nějaký, ale nějaké květiny. Počkejte, tak to ještě, já potřebuju, já se asi vykašlu na to zrní a půjdu pěstovat kytky. Hrabičky, tohle to všechno budu potřebovat reálně? Hele, děkuju ti zatím za info. Takový cipísek, to. Co tady to je za pejska? Au. Dobrá. A podíváme se tady na další teda potenciální úkoly, tohleto... No, mohli bychom zatím opravovat tu farmu ještě. Ja, hejte, půjdeme sem. To je možná on, ne, v tom autě. A pak zkusíme chvilku opravovat farmu. A to by zase mohla být hra, kde by se dalo dělat spoustu věcí a mohlo by to být zajímavý. Promiň pejsku, promiň. No to se chová divně takhle, tak to na to radši přepnu. No hele, to tady jako se dočítá grafika, takový ta kravinky, no tak asi... Jako graficky to není žádná lahůdka teda, no. Co to bylo? Senzitivita? Tak na to. Ťukačka jenom, malinko. Ale pohodová hudba nám tam hraje. Řve to moc? Co to zase řve? Jo, jdu dobře. Počkej, co to je za pole? Já nechci pole. To asi tamhle musím jít. Počkejte, já bych to nejlepší přepnul takhle, protože to je jiný kafe, že jo? Já se tam ani nevejdu, tak. To je soused pořád, chci sousedku. To je ten Oliver, ne? Není. A jo. Have you finished your task? Ajej. Tak já myslím, že už máme co opravovat. Tak mu to opravíme. Jo, on to tady píše, tady je to napsáno. Běž na Oliveru farmu a oprav jeho stodolu. Jo, engineer site, abych věděl, co mám opravovat. Tak jo. Budu asi potřebovat lešení. A tohle to podle mě dostaneme. Tohle ten traktůrek. To je klasi. Jo, Jack Bear, jasně. Jack Bear. Ne Bear. Jde to opravit takhle? Nejde. No fakt budu muset asi vlíst. Tohle opravím i tady tím? Jo, hele, pozor. Tak mu to opravíme. A se tady uvelebím, abych... Proč to nejde opravit? Ale bude problém. Jo, aha, já jsem to měl. Kde si jde? Tak šéfe, kde to máte ještě rozbitý? Že bych se tam dostal takhle. Hej! Asi budu se použít to lešení. Lešení. Aha, tam nevedou schody. Já chci se schodama lešení, ale... Takhle mi to na prtovku. Jo, tady, hele. Jdeme. Tak teď hlavně nepropadnou. A už vás to nebaví, už to vidím. A jej, to se dneska zase držím. No já nemůžu, já ráno vstávám brzo.
Já jsem okouzlená. Vacha, reaguj, Rinka je okouzlená. Hlídej si tady ty věci. Tady držím jenom levé tlačítko, jo? Nemusím klikat, stačí, když ho držím. A ono to krásně opravuje. Mě tady trošku znervozňuje a to bych byl strašně, aby tam bylo, že byste ty materiály teda opravdu museli kupovat. Takže já vám takový ty pokud prostě nekupujete. Otázka je, jak to bude dál, protože tam ty materiály máte kupovat. Ale dřevo zjemně ne. Mě by zajímala tam ta Sims část. Ale budu okouzlat nějakou sousedku, já se s tím nebudu mazlit. Ve hře sousedky okouzluji jedna dvě, v reálu vůbec. Ale dneska ten úsměv, to viděli na mě, na takového hnusáka. Tou hrou, to já jsem myslel pochopitelně hrou. Ale i to může být velice, velice si strhující. Já nedal ten Black Desert, už bych se neviděl, co mám hrát. Prav to. No takhle, ono... Takhle, ono je dost dobře možné, protože tohle jsou asi základ, tohle je základní materiál. Tady vidíte, že tam je old plank, že jo? Old wood planks, jo. A je dost dobře možný, že pak třeba koupíte takovouhle plechovou střechu, ale budete si muset ten materiál koupit, nebo takovouhle hezkou střechu, jo? Nebo tamhle tu střechu, nebo tamhle tu střechu. A nebo tamhle tu střechu. Čekejte, tak já zkusím ty lepší grafické lahutky, na tohle, jak to bude vypadat takhle, jo? Bez kvality, jo. No, vypadá to, že to nic výkonem neudělalo. Tak já to nechám takhle zatím, když tak mi řekněte, kdyby se cukal stream. Prosím vás. Já tu webku jsem dával s největším odporem, protože vím, jak vypadá můj ksicht a... Sofia? Čekaj, to tam nějaká Sofie? Oliver, ty jsi neřekl, že máš manželku? A to já rád? Sofie, hele. Tak, stodola je opravena. Jsem král stodol! Co když na ní skočím? Ježiš, pardon. To bylo nalepku přímo. Ježiš, to je nějaká ta... Bolí, veď? Já si myslím. 130 kg, tak seš vyřízená. Tak, myslíte, že bych mohl tady to potom řezat, tyhle ty kmeny? To je to naříznutý, jo. Lepka praskla, přesně tak. Je, ahoj profesor Orfaniku, já jsem tě ani nepozdravil, ani nebys přišel. Jsem dneska tak zaujat hrami, že vůbec nemní a nazdár. Chceš lešení. A ona se mnou nemluví. Teď ty ženy vypadají líp ve hře, předtím to fakt vypadalo, to vypadalo jak ta, jak tam jedna moje sousedka, ta strašně chlastala, ona se klátila ve větru, byla strašně špinavá a... Počkejte, ale já teď nevím, jak tohleto, jak to můžu? Můžu to nějak zrušit třeba? Nebo nástrojem nějakým. Jak to nezruším? Mi to možná neříkal, mi to náhodou, já jsem určitě blbě, počkat, já zkusím tohle. Repeat, scale hold, free hands, no tools. Usklim, buildings, farm. Vím, že to nějak šlo, nevím jak, tyjo. Já už se to nespomínám. Zítra bude slunečno mimochodem. Mám hlad, jo, dám si tohle asi. A! Už to vidím. Ečko. Tak.
Jurika píše, už tím, proč se máš děvče. Když skočíš dívce na hlavu, ze stodoly řekneš jí, ano, ahoj, chceš lešení? Ještě kdybych jí řekl, chceš ležení? To tam nechám, tohleto. A jo, já to tam nechám, tohle. A necuká to, že, stream, nebo? Takhle, řekněte mi, jestli nemám moc velkou senzitivitu. Jako nemyslím já sám, ale... Že mám to pak je nepříjemný na oči pro diváky. I pro mě teda, no. To nechám takhle. Looking good and solid. Thank you. Já dneska tě... A tě jaký skočím na hlavu, nech tě bej. But as promised, that John Deere over there is all yours. Slibuju, že tento starý Jack je tvůj. It should do well until you can afford a real new tractor. But you can totally start field work now. Nekoukej mi do očí. Yep, my funds are kind of short, but I think I'll need more farming machines. You should talk to people. I'm sure a lot of them will have some work for you too. You'll need a plow, a seeder perhaps, and I've seen a cultivator already on your farm. Good luck with farming. No, no, no. I will look around. Thank you. Já se furt rozlížím kolem. A co manželka, nechtěla bys taky se mnou někam odjet? Vjet? Tak já si odezu Jacka. Ježiš, to nám tady roste před očima. Ta. Tam trošku pocuklo. Božišmarja. Ty kamina, to je asi blbě, ne? Kde jsem tady a... Jo, jdu dobře. Akorát, možná jdu opravdu blbě. Ne, ne, ne. Jdeme! To jsou úhly. Rozhovor sočí do rozkroku, píšla, ano, správně. A on ti odpoví, ano, já se tady ještě porozhlédnu. A jo, dobrý, tak ti to jede, když tak mi pište, kdyby to nějak cukalo. A vidím, je to řve zase ten zvuk, no, tak já to ještě stáhnu. Sakra. Když to člověk ladí při streamu, tak to je bída, no. To se vsadím, že traktory budou řvát jako prase a ptáčka neuslyšíme. No teda se moc asi, že? Tak pod tohle to. To si jako odvezu traktora, budu tam muset znovu pro auto? Tak to je, už teď by mě to nebylo ani v reálu. Myslím, že je takhle? No ale dostudí to pole, já nemám kombajn přece. Určitě to sklidím, já vůbec netuším, absolutně. To byla tam ta věc, co ta... To se pobavíte, ale když vůbec nerozumím hnedělství, takže se strašně pobavíte. Možná někdo bude plakat, ale... Co byla ta věc v té stodole, nebo co to tam bylo? Já to dám zatím sem, takhle. A tohle to taky nemám spravené, ne? To je pěkné, ale podívej se. Ty pneušky a... To je pěkný kousek. Tady to mám spravit jak? Jako nic se neděje, to musí asi koupit ty plechy, ne? Aha, to jsem to čekal těžší teda upřímně. Mě furt jako vadí, že ta, já nevím, jestli tady mám nějaký sklad, počkej, jak to tady bylo? Ne, tady. Tady farm statistik, mám nějaký sklad těch materiálů? Splašená žehlička. Jo, tady mám teda i palivo. 40 litrů. To jsou zvířata, to vidím. Seed, field, farm, greenhouse. Takže tady materiály přímo nejsou, takže možná to zase ty materiály nebude tak horké. Ježiš, co je to? Já to nebudu používat, že ne? Nevím, na co to je. To je na to, na kopřivy. Měla babička, tady byly nože. Ne? Ne, to nebude ono. Tohle, řekněte mi, co je tohle, já nevím, co to je. A ani nevím, na co to připojuje. Dovíjá, to se, na to s... Já teď mě napadla jedna věc, kterou bych tam mohl použít, ale...
To asi nevím, jestli by to fungovalo, jestli by to mělo nějakou rotační inseminační. Ne, to je jedno, ne, tak počkejte, já... Tady mám pluhy. Můžu plužit. Ale já chci něco na... Kosačku za traktor, jo. To je sekačka. Tady podle mě je to hnojivo. Teď mě jde o to, aby se mi to, aby mi to nepřezrálo, ta pšenice. Já se musím totiž podívat. Tady, ano, tak nám tady krásně ta textura jede. No tohle to už je černý. No to je připravený na, na sklízení tohle. Jako, jako, jako tady tím? No tímhle těžko, že jo? Čekajte, jdeme ještě hrát nějaký nářadí, já vůbec nevím, co mám. Ale by to mělo být na mapě snad. Přibližte mi to úplně nejblíž. Tady to píšete na trávu. To je Home Sweet Home, to se mi líbí. A tady vidím prd. To jste mi pomohli teda. Je tady překlikávat mezi stroji, jako to je ve Farming Simulatoru. Enter, enter, super. asi ten inženýrský ten mod by mi asi mohl pomoct, co? Jo, tam to dokonce se zeleno. Co to dáme to zelený? Čekaj, co to tady má? To tam něco má být teprve. Včelíny. A to můžu... Aha, to můžu také koupit. Jo, tady je ta sekačka. Tohle mi to neukazuje. Slepičky. No, tady už jsem byl. Strašák. Jo, na spálně. Tady, co to je tohleto? Jo, to bude nějaký zpracování, jak... Nechte mě bejt. Nechte mě bejt. Kde mám auto? Přivolat auto. Čím se přivolat? Niči, já tam musím dojít. Kde je auto? A to trvá asi dlouho. Kombaj mi pušej, že jo, teprve, já si myslím. Ono to trvá dlouho, než to obilí úplně odezní, že přezraje. My prostě musíme plnit ty úkoly, no. Tak jako úplně tu naší farmu asi nemusíme kompletovat. Prodávat to nechci. Tak mám auto až tady, jo. Tyjo, to je prasárna. Jo, takhle, já se... Aha, pozor, pozor, pozor. A tady, tady to dělat nemůžu, aha. Ale můžu, no tak tam je prdu. Do kostela nejdu dneska, dneska ne lidi. Klára! Kočička z Afriky tady je. Přijela z Bombaje včera. Počkej, vypadni. Jdeme za Klárou, kde pak máme auto? Poběžíme, aby viděli jsme sportovci. Ježiš, mě dneska blázníte, já nejdýl do 11, já brzo stávám. No ještě jsem nejed dneska, nebo jed jsem dneska, ale ne večeři. A ty streamy stejně budu se začínat až asi možná o 8:30, protože já se musím vždycky najíst, já pak jím až v noci a pak pořád přibírám a přibírám, za chvilku už se nehnu. Tady sousedy rozšlapu pořádně. Nazdar Olivere! Šlapu ti do pole. To se dokonce možná v téhle hře ani nesmí. To je naše, tohle jo, to je naše.
že na to dostanete nějaký postih. A dokonce, když projete polem, tak vám tam dojde k degradaci toho výnosu. A je, tyjo, trachta za volantem, tyjo, tak to už jsme viděli v Euro Truck Simulatoru. Ku podivu, v reálu mi to nelíp než ve hrách. Teď jsem docela dost jezdil a musím se teda pochválit. Ale to jsem se tak pochválil sám, tak je dost dobře. Počkejte, naproti ulice jenom. To je tady, já přes pole nepojedu, dobře, nejsem prasa. To má hudbu jak nějaký ten seriál na Nově. A je, tak tohle to řízení toho auta je teda brutální. Ten traktor teda jezdil líp. Ahoj, Kláro. Tak jsem... Aha, ona má tady frajera. So good to see you, sweetheart. Would you help me? To vypadá divoce, ale. To je divoká šárka. To je brácha. But he's still busy working. I need one of my fields plowed and cultivated. Will you do it for me, please? Jo, asi to tak budu muset dělat, protože jinak na chvilku sípnu toho streamu, protože je to infarkt. My brother plans on buying a new one anyway. No promises, but I'll see what I can do. Co mám natrát kytky nebo co mám dělat? Proč jsem, já, proč teď čumím na ty? Tak počkej, to je brácha tohle. Dobře, tak tohle co si světluje. Dobře, a počkej, a co mám dělat? Ty chci zase něco opravit, ne? Ježišmarja. Kdeže mám ty úkoly? Já nevím, kde mám ty úkoly. Jak já poznám ty úkoly? Tohle je. Jsem to předtím někde viděl, ale kde? Vlevo. Já nevím, co mi říkal, já pořád melu a neposlouchám, co mi... Počkat, tady to... Jo, to jsem dal já a tady něco. O, to mi dala sama? Může plužit. Já jsem sem přijel s autem. Takže žádný úkol nemám. Jenom tady mám svoji hvězdičku. Jo, nemám. Jo, počkej! Ona chce vyplužit tady. Ježišmarja. Tak já si jdu pro traktor. Tak dobrý, jo. To je jako super, no, kotě. Počkej, kde mám barák? Já se nemám barák. A už je tma, už za chvilku už. Já mám barák na druhé straně, aha. Taky dobře. Taky dobré vědět. Dobrý den. Nebo kde ho mám? Jsem udělal hvězdu. No teda lidičky, tohle mi nedělejte. Hvězda, ale hvězda jasná, už ji vidím. Jsem ji tam nedal totiž. Kam se dost... Ne, radši ne. No. Já ještě neznám ty cestičky. A tato je bl... Počkej, já se vlastně... No to je jedno, já nevím, jak si... Já asi budu s traktorem jenom. Na auto se vyprdnu a bude to. Uši bys jako špagetky s nakrájenou klobáskou. No taková chučí večeře, ale budíš. Počkej, tohle není můj dům. A teď ho objíždím, svůj dům. Já jsem to přejel. Tatínku, ne, my se tady hrajeme. Budu taky muset jít spát za chvilku. Au, tyjo, ten strom ale vydrží. Tak kde to? Vstoupit do auta, ale asi to musím jít na pozemku. Aha, to jde překlikávat. Tak asi to jde se přesouvat takhle po tom pozemku. Tak to je dobře, to je fajn. Tak já si to ještě radši označím jednou. Kde má? Farmaříme s traktou.
Já tomu nerozumím vůbec. Musíte mě poučit. Do příště máte za povinnost se naučit všechno o farmaření. Co to bylo? Kevare! Okamžitě zalícit! Byl Daněk skornitý, poznám to na první pohled. Tak teď vám ukážu, jak se tady vláčí. Tady snad i by trošičku to mělo fungovat tak, že ten terén s tím vaším traktorem hýbe a je to velice náročné, jak si s tím pracovat. Ale já vůbec nevím, které polevna chtěla přeorat. Kde se to zapojuje? Asi tady, že jo? Výborně, tady to vidíme. Já si to zase takhle přeto. A change kamera. Co to je to? Cruise control. Je takhle, takhle. A to nechci. Lights lower the machine. Airco. Tak, výborně, airco nahoru. Tak asi půjdu takhle. Tak. Ošišmarja, tohle mi nedělej. Tak a musíme hlavně splnit zorání určitých procent toho pole, takže Erko a jedem. Jdeme. Praotec oráč, nebo ne, jak to se jmenuje, praotec oráč. Ajajaj, tady jsem to nezvládl trošku. A začínám. Dědeček byl lepší, já vím. Pšt. Dědek. Ale jo, úctu ke starším lidem. To zlobě nudné, takhle se na to koukat, jako jak jedu tady. Představte, že to pole bude mít třeba, nevím, 1000 hektarů. Já tady budu ploužit a nevím, co, jak se tady tomu říká, orat tisíce a tisíce hodin. Chvilku bude tma. Já bych tohle v životě nedělal. A nic proti zemědělství a zemědělcům vůbec, ale naopak velký obdiv, já bych tohle v životě nedělal. Přemysl oráč, ano, správně. Ježíš, komu se to líbí, Ježíš, Jelíka dělá hlasování. Co to, na tohle nejste zvyklí, to není roguelike, to není strategie, která by vás nadchla. Zítra čekám trtivá ohodnocení. Teď do toho jít stejně nemůžeme, jo? Máme toho hodně, já bych to pak nezvládal. Ajej, klubmacher uklidňující, zvedám tlapku, tyjo. Cože, jeden, dva? Hlaváčku, ty mlč. 3, 4, 5 lidí z 15, jo, jsou spokojení. Wow, co děsím toho trošku, já taky. Okay, tak to je kolik, 1, 2, 3, 4, 5. Riko, i s tebou 5. Je uklidníce, podívejte se, jak velký to je pole. To bychom ještě u toho museli hrát jednu hru bokem, aby nás to bavilo. Jak to vypadá takhle, když si to dám z kabiny? To vypadá sice zajímavě, ale ne tolik zajímavě. Tam vadí ten krk teda, kdyby tam nebyl ten krk, tak to tak nechám, ale to nechám takhle teda.
Jako rozhodně ta hra má mezery, či grafiky. Ta optimalizace už je lepší, než to bylo peklo. Ale otázka je, jaké má ty mechaniky, no, jak hluboce je to Sims, jak hluboce je to, jako flipper je to určitě. Aspoň teda, co se týče té renovace, ale... Ta zemědělská simulace, těžko říct. Fakt chtělo to pohrát chvilku, no. Je uklidňující koukat se někde, jak někdo maká, to vím, no. No takhle, no, ono to hodnocení mohlo stoupnout kvůli té grafice také, ale ve smyslu, předtím to bylo hrozný, teď je to lepší, tak dáme kladné hodnocení, jo, to taky tak může fungovat. Předtím to bylo fakt hrozný. To fakt ty postavy vypadaly, že sklátil medvěd někde v houští. A nebo že byli na nějaké pivovarské veselici. Teď aspoň takhle to vypadá opravdu docela takhle z tohohle. I ta grafika toho traktoru je pěkná, teda upřímně, nebo ty textury. Škoda, že ta krajina už tak jako nezvládá. No. Já to nedokážu třeba porovnat s Farming Simulatorem posledně vydaným. Já jsem nechal místo na další to orbu. Naznám Nordisy. Tak mě z Farming Simulator moc nebral, protože tady chyběla ta část takhle. Farming Simulator mě nebaví, protože to je jenom Farming Simulator. A nejhorší je, když jsem zjistil, že to můžu hrát v liště. Farming Simulator, jo? Aspoň v té jedné fázi. Najmete si pracovníky, hodíte hru do lišty, víte, že máte 15 minut čas, tak si děláte něco jiného. Ale tady přece jenom bude ta sociální část, opravy, budování vlastního sídla a už té možnosti odskočit takzvaně. No. A to já mám hodně rád poměrně, protože no, to časem začne nudit. Toho se asi nevyhnete. A když máte šanci si odskočit v té hře, tak je to super. Ale pochopitelně každému, co jeho jest, že? Na druhou stranu si jen tedy bych tady na streamu obdělal, kromě teda tady... já to říkat nebudu, to je hrozně. I pole, jo? Takhle velké pole, udělal bych tam všechny to, všechno to, co mám, to znamená, co tam je. Orba, kultivace, sadba, hnojení, průběžně, potom, pochopitelně, sklízení, tak to máte nějakých 5, ne-li 6 procesů na jednom poli. Já si myslím, že tady o tu hru se asi budou starat, protože, jak říkám, no, oni měli nějaký ten soudní proces s někým, ale já myslím, že právě s tím vývojářem té hry, kterou jsem zmínil, která teda nedopadla tak dobře, ale co je potom fajn se soudit, že? Když jste nějaký koncept pokradili a pak ty ostatní to dělí, tak je lepší se s nima soudit.
No uvidíme, hejte, pár dílů dát můžeme, hejte, můžeme se dneska pověnovat tomu, že tady milostivé dámě, ona nám nejspíš tohleto nechá, tenhle ten orající stroj. A příště se můžeme třeba zaměřit na opravu toho našeho panství, sídla třeba domů konkrétně. Otázka je teda pochopitelně, že tam mě docela vadí, že mi tam hledají to pole. A tím mě vlastně tlačí k tomu, abych to řešil nějakým způsobem. Jo, kdybys to nejdřív měl zorat a naplánoval si sám, zorám to, zkultivuju a tak dále, tak... Ale takhle, tam je... Takhle asi budu muset teda, protože jsem spořivý chlapec, tak to pole budu chtít a budu muset nějakým způsobem zpracovat. No jasně, jasně tu rodinu. Že jsem to vytahoval. Já jsem si říkal, tak si to zahraju. Jo, ale je to hotový. To jo, tak to docela polepšili, protože předtím si myslím, že víc procent se musel zhodat, aby to bylo OK. Je to nebo není? Co jo? Mám vůbec světla, tam bylo light. Mám? Oh! Have you finished your task? To já nevím. Se mě moc ptáš, ale zase jsem to ještě neudělala. Ježiš, já to ještě musím zkultivovat. To byly ty brány, co jsem tam měl. A už to začíná. Já nemyslím, že si z toho můžu odvíct tohle. Ale prdlajs. Exit change lower? Ne. Ježiš Maria, zastřelte mě už. Až musím končit, já už to mám plné kecky. Jo, to jsem zvedl. Teď to chci položit a chci to dát pryč. Jo, dobrý. Pozor, slepice. Já si myslím, že dostaneme tady ten pluh, jo, že o nic jiného tady nejde, aby jsme si v těch prvních třeba pěti úkolech pořídili pluh, nějaký ten kombajn třeba i potom a tak dále. Dostali jsme traktor, pluh, nejspíš dostaneme teďka, takže to je právě to, že vás ta hra nutí ty prvních, já nevím, 5-6 úkolů udělat, jinak jste asi v tom, jak se to jmenuje česky, v řiti. No ten pohled se mi docela líbí, ale to mě štve, jak se koukám přes ty záda. Vypadá, kdy mě, že krosparovač rozsekal na kusy a se pak mohl podívat. To není úplně tak marný, no, trošičku tu grafiku ještě vytáhnout a... Si nepojedu do pole vlastního, ne? Je tady nutíte jet do pole. Ale... Takhle jde přejet, jo. Tak, máme tady pole, no. Takže klasika. O, já jsem dokonce zadrhnu tu texturu. Takže tady zadrhnu ostrom, jasně.
Já totiž nesnáším monotónní práci. To je něco, co prostě já nejsem ochoten nikde dělat. Prostě. Když se mnou přijete, řeknete, pojď něco dělat tady s námi a dáte mě nějaké monotónní, tak já okamžitě omdlívám. A tohle mi trošičku přijde monotónní. Tak uvidíme, ale pár dílů dáme. Mě to pak nechytlo a nejel to od rána do večera. Je pravda, že když jsme jezdili v Eurotruck simulátoru, taky jsem tam najel pár hodin. Jdeme! Teď tady chytu za most a... Tak, je to trošku... takhle bych tady určitě jezdil. Takže přátelé, no, takže znovu, to je ta druhá fáze, o níž jsem mluvil, to znamená kultivace. Rozjezdí macešky. Se nedá nic dělat, ale... Textura se nám změnila, to je překvapivé. Totiž dokonce ani nevím, co tohle mám povídat, ale je pravda, že už toho dneska plné rifle. Jestli mi řekne, že to chceš ještě zasadit, tak skočím z mostu, na most. Ale to byla asi, možná, co máme ve stodole, tak to byla rozsévačka nebyla. Ne, vlastně ne, tam psali, že to je nasekání trávy. Ale tak nějak by to mohlo i vypadat, že jo? Nějaké ty kotouče, co rotují a vyhazují to osivo do půdy. A nikdo už nepíše, už je prostě konec, ale 13 lidí už jenom, už to prostě padá. Ale jak jsme si to ukázali. Koukáme. Já se líbil, já jsem taky včera u toho Frankensteina na streamu, on taky pořád. Hrgot, nikdo nepíše, proč nepíšete? Tak jsem mu psal. Koukám, až z tohohle dýchám. On si myslím, že si dělám prdy od toho. Kolik je vůbec hodin? 14, 15, 12, jo, to nejsou hodiny. Jako takhle bychom viděli, kolik jsme viděli ze hry? Strašně málo. Já nevím, co tady za stroje, nevím, co tady je všechno možné dělat. Tam jsme viděli jsme tam přece i to rybaření. Neříkejte tady, můžete rybařit. Ale to bude asi jaký fádní, to nebude něco ve smyslu, že tam budu kupovat zbytky a takové věci, no. No jak jsem dal ten odkaz, máte tam někde otevřený? Pojďte se, jestli to je early, nebo jestli to už je plný. Jako jestli ještě můžeme čekat, že se s tím bude pracovat, nebo... Jako takhle, ten pokrok tam je vidět, co jsem to hrál naposled. Early ještě, jo. Hodiny jak jako stále, kolik je, no 11 hodin. Fajn to, že to nevypadá tak uhlazeně úplně, protože takhle, když odáte pole, tak nevypadá jak betonová deska. Je dost dobře možný, že když bude pršet, tak se ten terén změní, což taky byl jeden z prvků té hry, která... Aha, počkej, takhle. Já taky musím spát, takže půjdeme za chvilku spát. Všichni půjdeme spát. Abyste courali po jiných streamech. Ne, si absolutně.
early, to už jsem říkal. Takže můžeme čekat ještě nějaký postup, pokrok. K lepšímu, ale i horšímu. To se u early stává. Jsem dělal takovou efektní smyčku kolem stromu. Slíkat? Ježišmarja, proč se máte slíkat? Jako nemusíte tady u mě na streamu, já to stejně neuvidím, takže... Jsem zjistil, že mi to docela jde, to vláčení. To musí říkat vláčení, že? Jízdní modely, no to auto je teda tragický, no. Ale ten traktor se mi docela líbí, jak to jede. Je takový pohodový. A Nordis to má taky teda, ale ty to hraješ. A tak proč tam jsou ty překvapivě kvalitní hodnocení? No je teda pravda, že to je vlastně, jsou to tři hry v jedné. To už taky nemusí být dobře. Už tady mluvím, jak kdybych tomu rozuměl. No tak člověk něco má odehráno. Tam je nějaká věžička, tam je nějaké to město, že? Už tak je vyjdu na horizont. Tak tam je ta grafika lehne, až tam vyjedu. Teď to vezmu za zvězdem, kolik jedu? 25 a pojď. Polož tam ty brány. A teď se to zarije do země. No, že by to bylo úplně optimální, to vláčení není. Tady to vem. Tak, výborně. To pole můžeme koupit. Ale to nechci. Já mám se s ní stále pohovor, může mě něco naučit, jo? Takže já si s ní pohovořím. Dostali jsme 500 bodů. A tam je ta potvůrka jedna. No, mělo by nás to... Počkej, měl jsem s ní pohovořit? My jsme spolu hovořili nebo nehovořili? I'm busy. Ona dá si spát, no. Ona je taková. Tak jsem s ní asi neměl pohovořit. Tak já si uklidím za tyto nástroje různé. Mission accomplished. Luck and road. Rock and load. Tak to zkus znova, já myslím, že se to vylepšilo trošičku. Mně přijde, že ta grafika trošičku vylítla nahoru, až mě to úplně roztrzalo, ale... Nevím, třeba se mýlím. A hlavně vyšel nějaký květnírový update, tak jestli to hrajou samý ženský, holky to hrajou asi třeba. Já to tady švihni dolů a je to... Mezi mými ovocnými stromy. A je nepoškrávat. Neoholit. A teď to ještě dám opravené. Bych se nebyl baterku. Jo, to je ono, no. Jak píše profesor Orfanik, ženy jdou spát, když vy se za nimi honíte celý den. Jak ona si říká, proč se tady celý den honíš? Já jdu radši spát. Ježiš, to je růza. Proč takovéhle věci říkáte? Proboha, já už nechci být takovýhle kanál.
A jako teď to vypadá docela i mile. Ta hudba do toho. Jo, teď prostě. A teď ona tam najednou k němu přijde. Jo, tak tohle to už je teda naše. Vidíte, že pluch je náš, ale pořád máme tady pole. Ale jako... Tady jsem to projel, vidíte, tady jsem to projel tím traktorem. Tady došlo k hubitě, jestli se nepletu. A počkejte, máme dvě pole, tam je druhé. Ty jste dvojmi se nepochopil, to jsem rád. A tady je pan Řepka. On je drsnej. Posekat zahradu, to ne, to nedám. Já jdu taky hajat. Řepka je na borech, jo, co pak udělal? Že by někomu ublížil? A nebo penízky mu chyběly? Co tady, a co můžu dělat s tapeto, já bych věděl. Když dojde toaletní papír. Lepší použít tapetu než rapír. Tohle všechno asi můžeš vylepšit, že jo, ty tapety a tohle to všechno, nakoupit si to. Co to bylo? Jo. Je v přízemí nějaká ložnice a nepolezu nahoru, když tady můžeme spát. Jo, tady budu spát teď. Počkej, to je nějaký baby pokoj, to ne? Tady budu spát zatím. Aha, nebudu. Dobře, tak nebudu spát. Tady taky spát nebudu. Ale spím občasovaně, to je pravda. Ale já mám 2 metry a si to můžu dovolit. Tam mě nikdo neutopí. Haha, jeden mistrovský zástřel. Jo, počkej, já když si půlehnu, tak budu spát měsíc, týden, jo. A to je moc docela, to je dost. To se mi to zkazí, to obilí. Tak přátelé, tohle je naše farma, co na to říkáte? Můžu se nějak uložit? Jo, můžu. Aha, já proč já se neukládám? Teď nevím, tady to je safe, ale... Tohle. Asi tohle. No family. Já jsem to hrál teda naposled... Hele, před rokem. Tak před rokem jsem to zakoupil. Pátý den v kuse, může dovolit na americký farmář. Platící v eurech, že? Tak já nevím, tak já to dneska ukončím, protože už přece jenom zase jsem se vydal do 3hodinových streamů a to je něco, co mě vysilil, protože strašně furt melu. Spát teda ještě nepůjdu, ale asi budu muset, předpokládám. Protože prostě budu muset. Dochází mi sil? Máláďo. Tak. A Řepka je v dachu. Tak máme tady ráno. Tak já se ještě uložím ráno jednou. Save game. Saving game. Děkuju. A takže ještě mi jednou řekněte, ale opravdu vážně, jo, ať tady nejsme za blbce všichni. Chcete vidět ještě nějaké pokračování, nějaké díly? Takže počkejte, co máme? Máme Darkest Dungeon. To teď musím dát, protože už jsme ho tedy nevysílali. Dneska jsem dal Tomb Raidera, protože jsme ho neměli týden. Darkest Dungeon, to by měl být zítra, pokud budu streamovat. Nevím, jestli budu streamovat zítra, jo? Ale dávám zase upozornění na YouTube. V 8. Maximálně v 8:30, protože asi budu muset prostě se nejdřív najíst a pak teprve streamovat, protože teďka, když budu jíst, tak budu mít 150 kg za půl roku a umřu na infarkt. Ano. Dobře, tak jo.
Výborně. Nordisty, ty už... Jak ty to tam máš? Čekejte. Můžu tady z té hry vůbec odejít? Klukmacher taky, jo? Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Osm. Devět lidí ze 17. 10 lidí zase, tak to je rozhodné slovo, takhle velkou reakci na tak malý podmět jsem tady ještě neměl. No tak jo, no, tak tohle to berte jako první díl nové série, nebo ne nové série, nejsme na YouTube. A když ano, i jsme, že já to pošlu i divákům na YouTube, já je zdravím a děkuju moc za spoustu lajků. Nebojte, mám vás pořád v permanenci a děkuju moc, že jste mě neopustili na YouTube. A příště byste mohli vylepšit farmu anebo nějakou tu ženskou pořádnou sehnat. A ne, musíme ten kombajn sehnat někde. Kombajneček a pak to posekáme a pak nevím, co s tím, třeba to prodáme. Tak jo, takže heleďte. Snad zítra mezi 8:30 a 9:30 dám zase upozornění na YouTube, jo? A já taky děkuju za to, že jste tady byli, já vždycky jsem rád mezi vás chodím. Jste tady úžasná partička, takže doufám, že vám to také zůstane. Budu se snažit, aby to tak zůstalo. Když sem přijde nějaký jetel, tak ho vykopnu a bude to. Tak jo, já vás ještě třeba někam pošlu. Ježiš, dneska už dost toho, už toho bylo dost. Tak to jsem nečekal, že vás tohleto bude tak neskutečně bavit. Ale ono přijde potom situace, kdy třeba budu se poborat, orat velké pole a já nevím, jestli jako jak to udělat, že jo. Hele, Lexa hraje Moonlighter, tak já vás tam pošlu. Uvidíme, jestli má už toho bose taky. Teď jsem vám dal host na Moonlighter. Já už musím končit dneska. Takže ještě jednou děkuju všem. A já vás posílám tady k Lexíkovi. Takže čau a dobrou noc.